Nazdar lidi, tady je Millennium od Vadných bratrů. A my pořád hrajeme Heaven and Heart. Ano, je to velice záživná hra. A snažíme se přijít na to, co se tady vlastně má dělat. Jak jsme na tom s jídlem? Já si můžu udělat postel. Proč jsem furt unhappy? Nevím, nemá tě někdo rád. Ale podle čeho? Počkej, ty si můžeš udělat postel? Co já si můžu udělat? Aha, já si můžu udělat postel. Teda nějaký spacák nebo co to je. Linto. Curiosity, scone cow, ale potřebuju 4 ty klacky. Tohle já potřebuju. Scone? Co? Sežeru. Kde vidíš curiosity? Craft, jo, tady je kraftění. Aha, jo. Tak budu potřebovat. Tools. Já se přežral. Fishing gear, aha. Co potřebuji na fishing gear? Dvě větve jenom? Tak to si udělám. Craft. Aha, už te... zase se to bude craftit 2 hodiny. Ale to je v pohodě. Já si udělám krávu. Já mám fishing pole. Aha, já nemám vlasec. Jo, to je blbý. A já mám tu krávu. Já jsem si udělal prut, ale nemám vlasec. Co s tím budu dělat? Pojď sem. Počkej, já si taky udělám krávu. A teď to musím nějak studovat, ale jak? To se strčí do toho, ne? Do studií. Jak máš v postavě. Cone cow, na to potřebuji šišku mám a 4 větve. Máme někde větve navíc? Tady jsou větve, ne? Počkej. Jo, tady to je, aha. Toto. Šup. To jsou větve. Aha. Hop. Tady to rozkradu, hop. Tak, a teď si můžu postavit Cone cow. Má to nějaký název český? Nevím, asi kráva ze šišky. Kráva ze šišky. Tak. Stav se. Za to jsi nic nedostal? Že jsem to postavil? Ne, za to nedostaneš nic, to musíš researchnout. No, tak si to dám dostat. Hop. Dobrý, attention 1. Tak to si jich tam můžu dát ještě. No vlastně nemůžeš, že? To můžeš mít jenom jednu. No jo. Jeden druh, myslím. A už mám 400 learning points, tak to bych si měl dát něco do survivalu nebo do něčeho. Co tady mám? Exploration. Zase budeme dělat Farmville, že? K čemu je Exploration? No. Co tohle? Já to nevím. Hele, můžu dělat Pottery. Čekaj, já bych si měl vyrobit Hard magic, foraging, fishing, clothmaking, baking, carpentry. Shooter mám někde? Mám někde shooter? Já jsem měl shooter, ne? Jo, tady je. Tady jsem ho zahodil. No ještě, jak si ho vyrob, ne? Tak mi jde, já tím, no vlastně nemůžu, na co by nám bylo kácení stromu. Je, co to je? Aha, já jsem zahodil tu svoji torčku, no dobře já. Musíme najít nějaký jídlo. Tak počkej, a já potřebuju. Kecám jídlo, hlavně udělat si někde domeček. Třeba. Tady když se budeme mrcasit, to je k ničemu. Tak, craft, počkej, já si vyrobím stone eggs. A za to jsem dostal expo za stone eggs, tak co to je za brdel? Nevím, ale pojďme si najít nějaký místečko, kde si uděláme domeček. Hele, další slepice. Taky se ber, nenápadně. Nemám, dobrý. Co jsi tak pomalej? Jsem se přežral. Aha, pojď sem. Dobře ty. Pojď sem, ty kurvo. Pojď sem. A to jí budeš hodit ty vole celý den? Asi piči, a ne! Musíš disengagenout. Nahoře, jak máš ten boj, musíš zrušit. Zrušit ten boj, nebo ti zdrhne. Jak se to dělá disengage? Já nevím, nějak se to, prostě musíš to zrušit. Jako aby před toho nezdrhala. Co je toto za masnou skvrnu? Je, mrtvé kuře. No, já jsem ti říkal, tam byla ta liška. Co se s tím dá dělat? Butcher. Aha, já to můžu rozkuchat. Počkej, ale nám místo v inventáři, kde je zase ta naše? Na to tam ser, to stejně ti je k ničemu, pojďme si udělat domeček, ať si tam můžeme pěstovat něco. Víš, jak dlouho naposledy trvalo stavění toho domečku? No tak musíme si najít nějaký místo, které bude víceméně neobydlené. Aha, počkej, jo, tady je ten košík. Aha, já jsem do toho dal. No tak najdi, tak jako kde chceš být? No tak rozhodně ne tady, kde jsou hnedka blízko nás lidi. No a co je to dole, divi, tady je nějaká cesta, ne? No, to je možný. Pojď se podívat sem. No tak já se snažím, ale já jsem sežral jabko a jsem přejezený na 5%. Uh-huh.
takže já budu trošku pomalejší. Víš, že, ne, to není cesta, to je útes. A tady zase liška. Aha. Srad na lišku. No, hlavně, že to není divočák, ty vole. To by byl konec a velice rychlý. Když jsou pokacené stromy. Tak jasně, tady někdo bydlí, tady hlavně bude všecko vybraný. Tady je les. Musíme udělat... Chceme bydlet v lese? Asi ne, co? To ne, někde u vody, víš jak, ať máme na ryby a takový. No, já bych to nechal někde. Někde blízko tady. Tady u těch stromů někde. Tady jsou jablečné stromy, takže jabloně, vlastně, že jo, když už mluvíme česky. No, a... jabloně, no. A někde tady bych to postavil třeba. To je dostatečně daleko od tamtoho týpka, ne? Tady jsou zase nějaké cedule. No. Co to je zač? To asi přílovu používaný. Asi jo, no. Fence corner post. WTF, tady někdo stavil plot? No. Asi měl někdo tendence si zabírat území. No. Tak to tady, tady to postavíme někde, ne? No, teoreticky bychom mohli. Tak pojď sem. No, už se tam valím, už se tam valím. Musíme si tam udělat nějaké linto a takový. No, však právě. A postele a... Nebo víš co? Jo, už... Já si vezmu ten košík náš. Jak se berou věci? Já už jsem to zapomněl. Ježiš, shiftem, ne? Shift a klik? Jo. Co to je tady, hele? Tady nějaký Dreamcatcher? No, no tak jasně. To se nedá. Nedá použít. Jak se berou věci? Jo, shift a pravý? Nebo shift a levý? Jak se to ovládá? Shift? Počkej, já přijdu k tomu našemu košíku, jestli ho najdu. No. Zůstaň tam. Jo, já si zatím budu dělat něco, nevím co, asi nějaký ty... No zatím vycrafti, co můžeš, aby získal expa a tak. No jasně. Tak, tohle hodím sem. Ježiš, to je blbý, jak se to nastavuje, aby ta postava byla uprostřed? V nastavení máš kameru. Aha, kde mám nastavení? Tady je ten náš košík. A jak ho vezmu? Shift pravím? Ne, shift pravím extended. Ne. Extended. Wiki study timers. Co jsem to udělal? Kde je nějaký nastavení? Co jsem to udělal? Nevím, já to nevidím. Nastavení. Zjistí, no tady, zjistí já jsem slepý. Zjistí, jak se bere. Vygoogluj no, to. No, počkej, freeze. Co to je? Chat. Aria chat. Sir Dickbutt první. Jo, takže jak se zvedají věci? Hele, ale tady máš wiki, odkaz. Extended. No jasně, ale já to nahrávám, víš? Já se nebudu dívat do wiki, když to nahrávám. No. Tak. Já potřebuji vzít tady ten košík, jestli se dají vzít. Dají se brát košíky, ne? Ale myslím, musí být prázdné. Musí být prázdné vlastně. Aha. No to je jedno, to z toho vyhodím. Tak počkej, tak to možná na to přijdu. No shift, ne? Dívám se na nějaký... Ne, zase jsem udělal tady toto, co to? Jo, CTRL a klik na... Ne, počkej, to je výběr toho. Demence. Teď jsem si rozklul kameru. I to jsem nechtěl. Hle, dobrý. Tak, podíváme se, jak se to zvedá. Picking up. Blablabla. Describe to. No to je hra, to je user friendly hra tohleto. No abych si mohl dát nějaký survival nebo něco. No ty drahé jak svině, ty skilly, ty vole. No asi tak, stejně zebneš. No tak co, už jsi na to přišel? Ne, nepřišel. Oh. Dívám se na to a nemůžu to nějak najít. Teď ty mrtvoly jsou dobré, no. Počkej, tady má soudruh to, tady má... No jo, je to jeho. Ty Schmidt.
Heaven and Hard, tady to vůbec není napsaný. Jo, to je Haven, ne Heaven. Haven, ne Haven, Heaven. To je Haven. No. No. Mm. Co? Left click to pick up items. Ne. Carry. How to carry, nebo něco takového. Jo, ježiši. Jo, počkej, tady to je, adventure. Dig, fish, lift, tady. Lift. No, už to mám. Ježiši Kriste, já jsem si tady nadělal šutru. No, jak se to pokládá teď? Teď nevím, jak se to pokládá zase. Plož to, jo, dobrý. Tak počkej, tak L-ko je lift? Ne. A, L. Proč mám tolik šutrů, já potřebuji jenom jeden. Aha. Take branch. Jo. Počkej. Tady bude pěkně, tady se nám bude líbit. Hlavně to musí být u řeky. Tak. A, L. Craft. Jo, jde to zvednout, když je to plné, ty vole. Jo? Aha. Tak to jo. Uuuu, mám sekeru. No, co ještě můžu vycraftit? Tak, se podíváme. Tools? Ne. A co můžu postavit? To by mě zajímalo. Počkej. Build containers, Witzker basket, branches 10. No, ale nemusíš to číst všechno nahlas. Říkají lidi něco zajímavějšího. No jo. Počkej, nedali se nějak nastavit zkratky nebo něco? Nedali. Musí se dát nastavit, ne? Ale můžu si postavit drying frame, což je úspěšné. Počkej. Zatím půjdu směrem k tobě. A to se přece muselo dát nějak nastavit, ne? Lift. Jo. Ano, tady si to můžu dát. Jo? No do toho hotbaru, nebo co to je? Jo. Lift. Hop. No, videa. Tak. A co to je toto? Co je N0? Jak se používají ty, co mají N0? Co je to N0? Jo, tohle. Jo, to ano, vím. Co je toto? Tak zatím to potřebovat nepotřebujem. Takže postavíme si třeba... Já už se řítím. Aha, já to nesmím. Světelnou rychlostí. Už se řídím světelnou rychlostí. Hele, co to je? To je shooter? Ježiš, 10 toho chce. Já bych měl jít do lesa. Na to foraging, ne? Ale na to potřebuji možná víc skillů. Podívej se na wiki, podle čeho se určuje ty skilly u toho foraging. Tady si to postavíme někde? Jo. A je to tady mrdnu, tak. Perception and exploration. Perception, počkej, takže perception, a kde je perception? Jo, tady, to je, aha. A tak perception se nezvýším, to se zvyšuje jídlem, že? Počkej, já se podívám. Máš exploration. To... No. A je to kapnuté survivalem, že, ta kvalita? Jo. No. To jsem rád, že si to pamatuju. Tak, co ještě můžu vycraftit? Takže kounka už mám, už jsem se vystudoval. Ne. Tohle, já jsem furt přežral. 60%. Jsi vůl. Tak, fishing gear. Co s tím? Co se dává na to, na prut? Jako vlasec. Já hned se podívám. Fishing gear. Line. Potřebuješ spindly taproot. Aha, jo, tak to je na foraging, že? Jo. Já si postavím toho linto. K čemu je linto? Na bydlení. No tak. Ale to je celkem... No vlastně jo. Ne, já se nechtěl. Já se ho postavím taky. No, výborně, zase strom, blbej. No tak. Tak. Já potřebuju... Tuto srandu. A sakra, vem to. Ne, počkej. Mám nějaký plný inventář, tyhle, bych měl vyrobit další to. No, to chce nějaký kapsy. No ale to, jestli si zvětšíme inventář, uvidíme v dalším díle.
aby to bylo v cajku. Dejte nám teď tu nulajku a pak holko nebo kluku, přidej si nás na Facebooku. Budem rádi na mou věru, kdybyste šli do odběru. A když už se s tímhle pářem, oceňte nás komentářem. A než nový díl vám dáme, další videa tu máme. Vadní bratři Paří, zdraví vás.